Jinak po tomhle videu mám v plánu jednu věc. Schválně, jestli někdo z vás uhodne, co chci udělat. Zabít na všech a prežít? Ne, chci si vygooglit, jestli existuje Minecraftový TNT sweater a koupit si ho. Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně a já vás vítám u dalšího Let's Playe dneska. Ty Kelo, ty máš vánoční skin? Na Kelu, já jsem si ho dal, aby se víc splýval s těmi farebnými lidmi. A máme tady Kela, ahoj. Hello, to Kela. Java. Čus, Broňa. Jakuba. Čus. A Alkana. Proč to bylo tak dlouhý a proč mi řekl jako naposledy, gamere? Protože jsem čekal, že se začneš připomínat, protože aha, když ti někdo neřekne prvního, tak se Alkan už ty začne připomínat. To fakt? Jo, jo, tak jsem chvilku čekal a... Hele, jak zjistím, že jsem innocent? Nebo traitor? Za 6 sekund ti to napíše. Jo, aha, aha. Už. Kámo, já jsem iba dvě čestky našel. Tak to ti stačí, ne? Já jsem našel i Ender, ale bohužel jsem neměl štěstí, bylo nás tady docela dost. Mám pocit, že ľudia na zabije... I love free heroes. Hej, já jsem dostal ban za hacking. Fakt? Já jsem se bugoval jak ty, já jsem musel prostě přeměnit zbraň do něčeho hitnout, mě to říkalo you are glitching, něco. Tak jsme dali pro jistotu další hru. Alkan díky bohu ten ban nemá, ale tyjo, bylo to kousek. Nesmíš cheatovat, tyjo, ti ukážu Minecraft no, minihry. Jako, a... ale, no, tak... Mě nebaví jenom prohrávat to Minecraftu, víš co, jako chtěl jsem zazářit tady trošku. Už víme, prečo žiaríš aj vo Fortnite. No jo, cheaty. Přišli jsme na to velké odhalení, skandál. Alkan celou dobu cheatoval. Hele, Javo tady po vás střílí... Xmas Angel, takový ten s tím smajlíkem. Vidím. Můžu ho zabít? No, jestli si budeš jistý. Pome. Tak jo. OK, ten DTA, ten je innocent. Kamu, ale on šel pryč ten týpek, ten je divný, já bych ho šel zabít. Alkane, běž po něm. Ale já se bojím, tato baba. Ne, killing innocent. Minus 20 karma. Sakra, gamere! Pane Destro, pojďte vy teraz. Zatrat, smrně. Hele, gamer víš ty cíl, gamere? Běž do tý trapy. Teda, trapy, prostě tady do tohohle. To se mi nezdá. Pojď prej do tohohle. Alkane, jak to, že máš agronovej meč? Pravím. Protože mi ho vypad z toho zabitýho. Gamere, kde seš? Kámo, hej, gamere! Já tě vidím, Alkane, v klidu stůj. Pozor, power. Ten jde po mně. Jo, zapte ho, power. Kočil jsem mu do střely. Byl vrah? Plus 20 karma. Jo, byl. Jo. Já mám jivat na srdíčka. Gamer, jak se jmenuje gamer? Ale ještě někdo umrl, hej, kluci, já mám pocit, že gamer je traitor. Já ale taky, jasně, já taky, kámo. Je. Kámo, jasně, že nejsem. Já to tady celý sleduju. Klidu. Hele, Kelo. Tak jak gamer tam je prý vás, já se opím. No. Pozor, Kelo. Bež tam. Traitor s TNT svetrem. Gamer, pome. Kelo, já jsem neveril tomu, já normálně jsem věděl tomu, že gamer dokáže nastavit jako traitor, že mě to blikne, že jsem traitor. Kelo, je to stále, ale vy... Ale Kelo má TNT svetr. Jo, Kelo, běž do testru, už po čtvrtý. Jak se tady dá dostat nahoru? Na čo jdeš do testru, ty, keď jsi detektiv? On ti to chtěl vyzkoušet. Já jsem to chtěl vyzkoušet. Kdo to tady byl? A? Mrtvej? Yes. Tady byl poslední traitor, tady. Bylo zajímavé, že tu hru, co jsme teďka měli, tak nikdo z nás nebyl vrah. A vyhráli jsme a všichni jsme přežili. To je to na to nejvíc zajímavé, že jsme přežili všetci. To se nikdy nestalo. No hlavně se nikdy nestalo to, že by někdo tady nebyl traitor, že jo? Že vždycky, když hraje hru, vždycky někdo z vás je traitor. No, je na to jako malá šance. A šel jsem Ender čestku. Hlavně si vem, že nás je 5, že jo? A tady se to hraje, myslím si, že ve 20 nebo něco takového a nikdo nebyl vrah a máš tu 5 vrahů, že jo? Já bych zabil teďka Kela jenom z toho principu, že má TNT svetr. Já nemám TNT svetr. Já bych zabil no, Alkana. Ale to si budu brát osobně. Když zabiješ Kela, tak z toho vypadne TNT. Pozor, tento, Ben. Teďka neví. Jakube. Ale má to no? Zabíjat nějaký aktér. Tento to bude, ten Ben něco. Hej, ne, já ti nevěřím. Já si myslím, že to bude, lebo on střelal po detektu. Ale, gamer byl ten. Já si myslím, že on to bude. Už víte, co se stalo? Tady byl nějaký Čech a on vydal Ironový meč. A já jsem prostě Ironový mečem začal zabíjet. On to bude, já jdem po něm. Já jsem mrtvý chalani, bohužel. Fakt jo. Chcete vědět něco vtipné?
No. Ja som bol tiež traitor a gamer sa vás snažil nahuckať, aby ste ma zabili. Yes, zabil som detektíva. Cože? Ale... Ja ho zabil detektíva? Ty teda tohoto. Hej, proč jasne. Nie? Nie, ja som... Ty vole, nepomne. Zabil ťa Innocent. Ne, ja som to odpojil ešte nie. Mne zabili. Tak počkaj chvíľu. Napojíme to v ďalšej hre. Čo to je za hry dneska, kámo? Javo, chceš říct plot twist? No. Ty si zabil vraha, potom tebe zabil nejaký človek, Innocent. Protože si myslel, že seš vrah, ten potom prišiel k testru a zabil ho další Innocent, protože si o něm myslel, že je vrah. Ty vole. Tyjo, já jsem dřív věděl, kde je tady ta enderbedna, neví to nikdo náhodou z vás? To jsem věděl já kedysi. Já už mám full chesty a ještě tady mám dvě u sebe. No, to mě taky štve, jako, že já vždycky našel hodně čestek, ale nemohl jsem otevřít. Hej. Počkej, nejde ještě nejde rozdělený, ty už po mně míříš. Kilo už jeden, tyjo. To bude někde nahoře, dle mého. Je to počkej, na každé mapě je ender chest jenom jedna? Já našel jsem ender chestku. Já taky. Já tež. A každý jinou, nebo jste všichni u jedný? Ale choďte, děsí. My všetci traja pri jednej. U Java. Jo. Ano. Tak za 7 vteřin uvidíte, kdo jí veme. Já na tu nečistku ani nevidím. Našel jsem enderbednu. Mám to. Tak jo, někde. Kdo to máš? Mám já. To je ta holka, co mi minule dala ten ironový meč. Okan! Okan! Kamo? Pojď. Oboj, tu umírají veľa. Já nevím, jestli mě zabil traitor nebo ne. Brach, dostal jsem detektiv stick. Zabil ta traitor, jo? Jo? Je. Tento tu. Ty krásno, tak jsem hned mrtvej. Kde je ten? Gamer, dostal jsem detektiv stick. To znamená, gamer, vieš, čo je tvoja povinnosť. To je hezká mapa, ale. Čau, Kilo, tady jsme v pohodě, tady máme i detektiva. No, je jeden už umřel. Prý, tady jsme v pohodě, tady máme detektiva. Co? To se mi vůbec nezdá, tak dole. A to byl traitor, pokusil se zabít nášho detektiva. Kde jste? Já proč jsem se bál, že spadnu. Tak moc tě chce zhodit, ty kokos, ale neurobí. Proč jste všichni tak daleko? Myslíš, že jde vyskočit tady nahoru? Kde hore? Javo! On ma skoro zabil. Ja som, mne ostali 3 srdiečka. Mne tiež. Borci, kde ste? Bojím tady. Jakube, servus. Nazdar. Vy ste ho zabil? Ja mám pocit, že to bude gamer. Ja zase, že to je plný, Jakub. Ja ne, ja som bol v testu teď. Ne! Cože? Mě někdo zabil. Tam nějaký týpek vás vyvraždil. Kámo, mě někdo zabil. A gamer byl traitor. Ale já jsem nic nedělal za toho traitra. Lolo. Já jsem tam prostě já jsem zabil. Jenom stál. Já jsem posledného traitra zabil. Jo. A nikdo z vás nebyl jako vrah, jenom já? Jo. No, tak teďka no. Budete všichni až na mě, ty jo. Oboj, já umrem. Už teraz to vidím. No jo, zase Innocent. Yes, mám luk. Isto. Počkaj, no jo, zase Innocent. Počkaj, doteraz si bol tak furt len vrah. Isto. Tak teďka jste vy a snažíte se to zakecat. No jasně, povíde hnedka vrah, takže. Já jsem si nezahrál vůbec, no. Ach jo. Isto, Javo, viď? Javo? No? Nechce se nám k něčemu priznat? Já? K něčemu? Jak dostal to poslední ráno od Shreka. Kilo, máš u sebe toho Shreka. Jo, ten detektiv. Já vím, ale jenom ti to říkám. Kámo, Alkan je divnej. Já žiju. Alkan je divnej. Proč bych měl být divnej? Je to Alkan, on, je tu trapka. Ne, to je ten černý, au! Trap. Vy jste u sebe. Utěkaj, Kilo, au, fakt. Au, Kilo, jde tam ten černý, tam ten černý. Tam ten černý. Je to Alkan. Ne! Byl to Alkan. Yes! Prej Alkan furt, tady ta mapa je velká, já jsem tady ztracenej. Tuhle mapu mám rád. Jo. Vždy, když ji hraju, tak si vzpomenu na Jirku. Zrovna tady, myslím, že to bylo. Tady má být někde páčka. Ten prud vody? Jo. Jo, to je legendárne. No to je i animace, že jo, to. Jo, to je skvělá. Tě mi chybí jedna čestka. Tady je. Javo, seru. Čau. Kamo, tady je vánoční doč. Kilo, pojď se podívat, takhle má vypadat svetr, ne TNT, podívej. Já mám super svetr, tyhle tam. Kilo v TNT svetr. Pozor! To byl ten Spider-Man, ne? Aha. Pojďme po něm. A on jde pryč, kámo. Kill him! To bude ty kill him! Já nechci umřít, ale. Běžte po něm! Je to Javo! Je to pro... Ty
Ty jsi normální? Ježíš, já byl černou obrazovku, kámo. Promiň. Já omlouvám se. Takže Jakub má černou obrazovku, to býval len jeden důvod, kdy je černá obrazovka, Imre. No, kilo hono, víš co? Počkej, počkej, vy jste šeci, já bolím. Vy hadí. Co? Co? Alkane, oni nás vyňahali. Dle mého teďka bude vrah kilo, to je prostě úplně. Já si těž myslím. Nemám už on dva rady, kdyby jsem to furt nakupoval. Já by ho zabil jenom kvůli tomu, že má ty sweater. Naposledy si ma chcel zabil len kvůli tomu a bol som traitor s tebou, ty lovo. Ach jo, já jsem innocent. Tak jo, jdeme zabít kilo. Já bych som těž išel kilo zabít. Ale kámo, docela by jsem chtěl TNT sweater. Jo, my jsme kámoši tady. Hele, když spadnu dolů, tak mě to zabije? Jsi super, nevím kdo jo. Seš, ale zdravím tě, čau. Jo, já vůbec nevím, jak se dostat dolů. Tady já taky ne. Do chatu. Chcu ma zabít. Agresu. Au. A jsem mrtvej. A ty jsi byl? Já byl innocent. Jo, tady je tester, aha. Mhm, to si přišel až teda, čo? Neverím. Au. Nikomu z vás. Kamo, já mám stále jíbat. A našel jsem konečně kamení. Ale ne. Yes, on sem přišel vrah zrovna, já když jsem byl v testu. Choď na mě pryč. Takže kilo je úplně jasný, že jo? Já si těž myslím. A vidím, vidím kila, vidím kila. A jaj, zase jsou to traitory šeci a špinaví jedny. Ty, dobře se to tady mlátí. Ty, co tady mlátí. Viděl jsi to? Jo. To je taková ta hospodská rovačka. To je jedno, že prostě tady s tím nemá ho Pepa co dočinit, taky dostane. To prostě tak je. Ten kilo je tam na druhé straně. No, ten je jasný, kde je. Kámo, ty kokos, ty máš šo na mě, tracker daný, alebo čo? Jo, tady ten pes, to je vrah. Já ti vidím. Ten, co tady je u toho stromu, dole. Našel jsem tu mrtvolu, kdeže to je? Ach jo. Vrahce. Zapte toho psa, toho kela. Jo, je mrtvý, jen spadl dolů. Gamer, počkej, kdo to pak nebyl. Gamer umřel, ale ten pes pak skočil. Gamer, jako si umřel? Já jsem šel na toho psa, já jsem říkal, že to je on, ale ještě někdo do mě střelil, takže jsem dostal u bránu, ale i tak jsem do něj šel. To jsem byl já. A jo. A mě se to snaží obvědět a zabít. A jak já byl, jo, já bych se mu zabil. Ten parchant. Kilo, omlouvám se ti, ale teďka budeš určitě vrah. Omlouvá se prýma a nebudem. Jinak po tomhle videu mám v plánu jednu věc. Schválně, jestli někdo z vás uhodne, co chci udělat. Zabít na všech a prežít? Ne, chci si vygooglit, jestli existuje Minecraftový TNT sweater a koupit si ho. Ach jo, ty jo, zase innocent, to je hrozný. Jak já jako zase Já našel Ender chestu. Hej, boom, better luck next time, to si děláš srandu. Já jsem z toho nic nedostal z té Ender chesty. Vy jste toho gamer nepočuli, alebo čo? Já nevím. Alkane taky trejte. Všem to je Kelo, musíte zabít preventivně. Alkane, já si myslím, že teraz Kelo by to mohlo být. Alkane s gamerem, já jsem innocent, opravdu. Kde chci mě být? Ono začal kryt tak divně, to určitě je s Alkanem. Ne, Alkane. Já se jdu schovat. No, já se jdu schovat, to víš to. Nejlepší věc, co můžeš udělat. Dej se schovat, bráško, když už prostě jako není co. Kámo, já jsem idiot. Burci? Byl to Kelo a Jabo. Já jsem to... Počívaj, já jsem idiot. Já jsem si nevšiml, že jsem traitor. Fakt. Já jsem veselo došel do testeru a nechal jsem to testovat. On mě zabil! Proč mě zabil? Já jsem říkal Kelo, že to teďka Což budeš. Je? Ale ty to hovoríš furt. Kámo, takže ty jdeš do testeru a ani si neskontroluješ, že jsi se špatný traitor. Ne, lebo já prostě verím tomu, že jsem nevinný. Ježiši. Mě zabil nějaký random agent, tak tyjo. Kilo, toho jsi nevohl nevšimnout. Já jsem si to nevšiml, však ono to napíše let tam, hen tam hore, až aj tak to má loading, než se to vůbec načítá. Ach jo, ale to je věc, co tě hnedka jako zajímá jako první, že jo, jestli seš. Já to nezajímá, lebo ty mi furt hovoríš, že jsou traitor a nikdy jsem není, no tak jsem se na to vykašlal. Hráli jsme, ne? Tyjo, tak vy jste fakt nebyli, jo, traitři, okej. Já jsem bol, ne? Ale já jsem bol to moje ale gamer s tím Alkanem nebyl. Alkan, já se jdu skovat.
Já myslím, že nechci jí schovat, tak to přiznala. Ty ne, ne, já jsem nechtěl umřít, já jsem chtěl přežít. Tím, že se nechci schovat, tak jsem si odškrtl, že jsi traitor. Ty máš detektivský papír od toho, nebo co? Takže jo, dámy a pánové, já doufám, že se vám líbilo dnešní video, protože já jsem si to úplně skvěle užil, tohle musíme někdy zopakovat, protože to bylo fakt top. A to bude vše, doufám, že odebíráte, lajkujete a všechny tady ty srandy, tak jo, mějte se hezky a zase ahoj. Čau. Hello.